second right hand side, please. Tady jsou naše místa. Sedíme v letadle, máme úplně kruhy pod očima. Už teď jsme unavení, ještě nás čeká 10 hodin letu. A takhle máme výhled z letadla. No, tady máme takhle obrazovky, tady jsme dostali polštáře, tady máme deku, kdyby nám byla zima, ale tady teplové, si myslím, že se to nestane. A tam nepopustí to na nůžky, no. No. Vlastně to zvládneme.